Podcast CEO na ostří nože přináší společnost Kogikon, která zvyšuje výkonnost firem díky změně jejich firemní kultury. Sledujte www.kogikon.cz. Co má společného evoluční biologie a firemní kultura? Na první pohled vůbec nic. Na druhý možná něco málo. Platí v evoluci, že silnější vyhrává? Platí pravidlo sežer nebo budeš sežrán? Co když je spolupráce z pohledu vývoje výhodnější? Že evoluce a život v korporaci mají mnoho společného, tvrdí evoluční biolog Josef Lhocký. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den. Vy jste vystudoval teoretickou a evoluční biologii na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy a specializujete se na symbiotické vztahy, tedy na vztahy, které jsou vzájemně prospěšné pro obě strany, ať už na úrovni bakterií, anebo právě té korporátní spolupráce. Jak souvisí život bakterie s životem v korporátu? Hezká otázka hned na začátek. Nejdřív uvedu na pravou míru, že já jsem evoluční biologii vystudoval, chvíli jsem ji i dělal a pak jsem v roce 2015 odešel a od té doby funguji v korporátním prostředí, takže vůči kolegům bych se teďka nenazval přírodovědcem, takže už se aktivně nezajímám tady o ty věci. Zároveň ale tato témata řeším z trošku jiné perspektivy, právě z perspektivy korporátů a co to má společného? Úplně všechno. Když se člověk podívá, co řeší dnešní firma proto, aby přežila, bez ohledu na to, jak je velká, a ty větší firmy to mají těžší, protože mají vybudovanou nějakou infrastrukturu, je tam prostě nějaká historie, kterou oni nemůžou hnedka zahodit nebo to přebudovat ze dne na den, tak všechny tyhle věci řeší vlastně i živé organismy. A ty bakterie jsou takový krásný, neokoukaný model, nikdo o nich nic neví. A přitom, když se podíváte, co taková bakterie dělá, tak dělá přesně to, co dělá taková hezká, rozumná firma. Kouká se po prostředí, prioritizuje, inovuje, zavádí nové technologie, postupuje nějakou míru rizika a snaží se růst udržitelně. Takže je tam spousta věcí, na kterých se dá takhle ukazovat a učit to ty firmy z trochu jiného úhlu pohledu. A vy jste řekl, že firmy musí přežít. Nicméně nemá ta bakterie ten primární a vlastně ultimátní cíl přežití jednodušší než třeba velký organismus typu třeba dinosaurů? Ať už korporátních nebo těch živých. Tady je to podle mě o tom, jako jak hluboko tu metaforu chceme vytěžit. Jo? Co to vlastně znamená přežít. Ta bakterie jako nemá to jednodušší, že jo? Ať už je to jeden organismus nebo druhý, tak ano, oba se liší, jsou prostě různě složitý, ale oba chtějí to samý. Pohybují se v nějakém prostředí, potřebují v tom prostředí přežít, růst, ideálně se množit a v tomhle smyslu jako podstupují stejné výzvy. Každý s jinou sadou nástrojů nebo prostě s jinými věcmi, které jim k tomu dopomáhají, ale ty cíle jsou stejný a pro ty firmy to platí taky. Teď nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku. Mě jenom napadá, jestli ten menší organismus, v tomto případě třeba menší firma, vlastně je schopná reagovat rychleji. Vlastně ta bakterie asi z pohledu celistvosti toho organismu asi si reaguje, mění se, přizpůsobuje rychleji než ten dinosaurus, kterýho jsem použila, který prostě má velký krk, 4 těžké nohy, tlustý ocas a teď jako než se pohne, tak ta bakterie prostě mezi tím se změní už 10krát. Tady v tomto platí jako 100%. Určitě ta bakterie je spíš takovým modelem hezkého malého startupu a tu větší firmu si můžeme představit jako vlastně takhle existují dva zásadně odlišní typy buněk. Prokaryotní, to jsou ty bakterie, jsou hrozně malinký, v podstatě nic v sobě nemají. A potom buňky eukaryotický a ty tvoří všechno to ostatní, všechno, co vidíte, rostliny, zvířata, všechny tyhle věci. Tahle buňka je objemově 1000krát větší, obsahuje nějakou infrastrukturu, tato má jako násobně těžší, ty věci u ní trvají díl. Ale zase si může dovolit spoustu jiných věcí, které si nemůžou dovolit ty bakterie a ty startupy. Takže jo, jako rozdíly tam jsou. Proč se podle vás lidé ve firmách brání spolupráci? Když prostě přijdete do jiného oddělení a po někom něco chcete, tak ty lidé řeknou, Ježíš, pojď sem, já ti to celý vysvětlím. Ale většinou řeknou, takhle to je. Takhle se to dělalo, takhle se to dělá. No, chápu.
Tady o tom bychom se mohli bavit jako celý den. Ono to má totiž, tahle otázka má podle mě mnoho úrovní. Od té jako fakt jako fyziologický, kde se můžeme bavit o tom, jakoby, proč to ty lidi dělají, co jim přináší stres a co ne. Až k úrovni psychologický, kdy jako, proč se tomu divíme, jo? Takhle jsme byli všichni vychovaní. Ve škole prostě jako, aspoň co já si pamatuju, a jsem ročník 86, tak my jsme spolupracovali málo a idea byla prostě koukej se před sebe na svoji lavici, opovaž se podívat vedle, opovažte si něco říct, opovažte se radit, každý jde za sebe, jakýkoliv selhání je špatně. V tomhle settingu jako ty lidi dorostou, projdou vlastně střední vejšku a všude je to stejný. A pak jako vlezou do pracovního prostředí a někdo se diví, že ty lidi nespolupracují. No samozřejmě, že ne, protože oni jednak to neumí, nepovažují to za normál. A za druhý, když se o to snaží, tak mají strach, že budou penalizovaný, protože prostě takhle to fungovalo celý jejich život. Tak to nedělají. Takže to, co jsem říkala v úvodu, že zda platí v evoluci, že silnější vyhrává, tak vyhrává nebo nevyhrává? No, co je výhra tady v tom? V životě v korporátu je to přežití? No, tak jako, pro spoustu lidí. Pokud je výhra to, že mě nevyhodí z práce a mám jako teplo a smrádeček, tak samozřejmě ta cesta hledat nějaký jako komfortní jako úžiny, kde prostě na mě nikdo netlačí, no tak jo, tak ta samozřejmě potom je to pro toho člověka výhra. Pro ten korporát, pro tu firmu ne, protože má někoho, koho nevytěžila. A tady slovo vytěžit myslím jako veskrze pozitivně. A teď se na to pojďme podívat teda z pohledu vedení té firmy, protože ta rozhoduje vlastně o tom, jak ty lidi pod ní se budou chovat. Tak platí tady, že silnější vyhrává? Nebo jak by vlastně se měli CEO a management koukat na ty lidi dole? Jo, já to stáhnu jako, co bych dělal já, kdybych byl na téhle pozici, protože si netroufám jako říkat, že by měli dělat něco. Ale kdybych já něco vedl, tak se snažím o to, aby to prosperovalo, aby to rostlo, aby to prostě maximalizovalo svý zisky sama sebe v tom prostředí. A tohleto nejde dělat udržitelně silou. Tohleto se musí dělat tak, že vy vytěžíte ze všech těch prvků toho systému, který máte vevnitř, tak vytěžíte maximum a to neuděláte hrubou silou. Můžete, ale není to udržitelné. Takže to uděláte tak, že vy poznáte to, prostě co máte k ruce, vytěžíte to na maximum a pak to začnete propojovat se světem venku. Takže ta spolupráce nejdřív uvnitř, potom vlastně jakoby navenek s dalšíma firmama, s dalšíma dodavatelema. Tohle je udržitelný postup, který vede k tomu, že každý ze sebe vydá maximum a ten výsledek se pak násobí. Takže to takhle. Takže strategie sežer nebo budeš sežrán je vlastně krátkodobá z dlouhodobé perspektivy? No, ale evolučně? Jo, je. Samozřejmě takhle. Nejde si to představovat, jako že konkurence neexistuje. To prostředí vždycky bylo, je a bude konkurenční. A vlastně ono bude konkurenční teďka čím dál tím víc. Jo. To je vlastně důvod, proč velké firmy teďka všechny se snaží agilizovat, všechny transformujou. Oni to dělají z dobrýho důvodu, protože prostředí je konkurenční a bude konkurenční ještě víc. Ale cesta z toho není prostě mlátit se do krve a vyhraje ten, co má prostě zbylo mu jedno oko a je úplně celý seřezaný jako pes. Ne, cesta je najít si takový partnery, se kterými maximalizuju svý zisky a vytěžím maximum ze svého potenciálu. Takže tudy vede cesta. A samozřejmě ano, tenhle ten pakt, ta symbioza, která někde vznikne, tak konkuruje někomu jinému někde jinde. A tam ta konkurence bude velmi tvrdá. Takže vytvořím jako nějakou symbiózu organismu, kde ten organismus rovná se v tomto případě firma, který je vlastně odolnější vůči symbioze jiných organismů, který se nachází za mou hranicí. Já to tak vidím. A ještě když se teda vrátím k tomu, jestli je to taky v přírodě, já si myslím, že je, protože když to jako hodně shrnu, tak představa jak přírodovědců, biologů, tak vlastně veřejnosti jako prostě lidí, kteří jako do toho moc nevidí, tak vždycky byla, že evoluce to jsou ty zuby a drápy, to je to sežer nebo budeš sežrán a tak. A tohle platilo hrozně dlouho, jo, od darwinovských časů prostě do druhé poloviny 20. století. A pak najednou jsme přišli na to, že existují jiné síly, jako je právě třeba ta symbioza, jiný věci, jako třeba vznikání druhů skrze symbiogenezi. To ne jako, že já se tady prostě jako přes všema poperu a vznikne ze mě něco jiného. Ne, já se dám s někým dohromady a vznikne ze mě něco jiného. A vlastně biologie, řekněme, konce toho milénia naprosto jednoznačně došla k tomu, že velkou hnací silou, nelitou největší, je symbioza. A důkaz je jasný. Když se podíváte na jakýhokoliv živýho tvora, tak je to vlastně konglomerát mnoha různých druhů, který žijou dohromady. To, jako, když se podíváme na sebe, tak prostě máte v sobě, já nevím, tisíce druhů bakterií, různých dalších organismů a tohle všechno musí fungovat dohromady. To je jasný důkaz toho, že bez té spolupráce to nejde.
Jak tomu může vedení firem pomoct? Teď třeba, když už do toho promítnete i své zkušenosti právě agilního řízení. Jo, vedení firem, a teď to bude znít jako možná hrozně zlé a drsně, ale vedení firem hlavně nejvíc těm lidem pomůže, když budu mít jasnou vizi, co vlastně chtějí. Když vedu nebo řídím firmu, tak musím vědět, co teda vlastně s tím chci dělat a kam chci dojít. Nejvíc tady ty horní patra škodí vlastně sami sobě a šlapou po štěstí těm lidem pod sebou tím, že je nevedou. Prostě to jsou velitelé korábů, kteří jsou zalezlí v kajutě, a nebo něco dělají, ale ty lidi to neví, protože na ně nedohlídnou. Tak nejvíc to můžu pomoct, že budu mít jasnou vizi a budu mít jasný transparentní cesty, jak tuhle vizi budu komunikovat na ty patra pod sebou. To zní až triviálně jednoduše, že? To zní až triviálně jednoduše, ale přesto se to v těch firmách neděje. Tušíte proč? No, jako těch příčin může být celá řada. Jo. Ono, podle mě je to tak, že spousta lidí neví, že tím těm lidem pod sebou pomůžou, a taky samozřejmě řada těchto lidí pracuje fakt jako 20 hodin denně a oni si myslí, že dělají to nejlepší pro tu firmu a nikdo jim jako neřekl, že vlastně, hele, dobrý, pracuješ strašně moc, děláš dobrý věci, ale možná by nám trochu víc pomohlo, kdyby místo tady těch věcí si udělal něco trošku jiného. Naráží to na komunikaci. My mezi sebou neumíme komunikovat. Přitom jako neumíme komunikovat. Komunikujeme spolu neustále, ve smyslu jako technické komunikace. Souvisí to zase třeba s tou školou, podle vás, že spolu neumíme komunikovat, nebo je zatím ještě něco víc? No tady jako zcela pragmaticky, jo. Ten systém sociální, ve kterém my jsme jako vyrostli a žijeme teďka, tomu nepomáhá, ale není to rozhodně jeho vina. Protože nerozumět si, to je normální. Existují bakterie, které prostě vlezly do hmyzáků, žijou tam už 200 milionů let a občas se celý tohleto jako popere a třeba ten hmyz umře, protože se nedohodli. Po 200 milionech let je to úplně normální. Když jsou spolu lidi 20 let, tak prostě stejně, myslím tím partneři, jasně, tak se stejně jako občas pohádají a nedomluvějí. A teďka jako my chodíme do práce a myslíme si, jako, že ty lidi, který vídáme jako, nevím, rok, 2, 3, chvíli a jenom za nějakých úzce vymezených okamžiků a okolností, tak jako, že se s nima dohodneme na první dobrou, tohle je prostě jako nesmysl. A komunikace je aktivní proces, který se musí furt dělat znova a znova a znova a znova. Ta evoluce nám ukazuje, že i když to děláte prostě roky, staletí, tisíciletí, tak stejně tam můžou vznikat nějaký chyby. Takže je to jednoduchý, jako si to děláme, ale to neznamená, že to umíme, to je prostě jak čištění zubů každý den znova. Jak má ten CEO poznat, že jako už se jako fakt zaparkoval někde, prostě obednil se a měl by z té ulici vylízt? Když mu to jako nikdo zvenku teda neřekne. No jasně. Předpokládám, jako, že když mu to řekne, tak on ho neuslyší. Tak za mě jako první otázka, jestli to jako vůbec chce poznat. Jo? Tady, když vycházím jakoby ze svých zkušeností teďka z agilního koučování, tak jakoby řada lidí prostě jako je pro ně pohodlnější neslyšet žádnou zpětnou vazbu. Jo? Protože oni buď to mají pocit, že jim nemá nikdo co radit, a nebo se bojí se toho, co by slyšeli a že by se třeba nedokázali poprat s tím, jako že se musí změnit. Bojí se toho, že je někdo odsoudí, že je někdo nepochválí. A na těch vysokých postech je to stejný. Jo. My si myslíme, že ty lidi, kteří dělají top management, takže jsou jako nezranitelní. To nejsou. Oni jsou vysoce výkonní, jsou fakt jako velmi chytří a inteligentní. I emočně občas. Není to tak, že prostě každý top manažer je emočně jako úplně vypatlaný. Spíš naopak. Ale možná jsou na tom hůř než normální člověk, protože oni toho mají na bedrech tolik, že se prostě jako logicky bojí. A když se teda ten člověk nebojí a chce, no tak ať jde a zeptá se, pane bože, to je úplně jednoduchý. Svých podřízených třeba. No, ať se zeptá těch lidí, se kterýma pracuje. A zeptá se, jak ho vnímá, jeho práci, co pro ně může udělat. To je jako... Předpokládám, že když to udělá, tak na něj ty podřízený vytřeští oči a řeknou, ne, nic, všechno v pohodě. Jo, to se přesně stane. No. Co pak? No tak pak záleží na tom, jak vážně to myslel, jako, protože buď to je to takový povrchní, jakože no, tak nějak to udělám, dobrý, dopadlo to dobře, super, jdem dál, a nebo tu změnu
chce jako podstoupit vážně. Fakt jako si říká, potřebuji si ulevit, potřebuji se někam posunout, potřebuji věci dělat jinak. Nejsem teďka 100% prostě spokojený s něčím. Tak jdu a nespokojím se s první odpovědí. To je prostě jako, já nevím, když mi doma brečí dítě. V životě mi neřeklo na první dobrou, co je špatně. Musíte to z nich jako dolovat. A tím dolovat nemyslím, že jim jako stojíte jako na krku a dusíte je, ale prostě ptáte se. Furt do kolečka. Proč a vážně. A ve finále jako teprve po nějakým takovýmhle jako opakování, po x iteraci se ten druhej natolik uvolní, že si řekne aha, tak on to myslí vážně, opravdu ode mě chce něco vědět, tak já mu to teda řeknu. A teprve tam se to dozvíte, ale ne to, když se zeptáte na poprví. Vy provázíte firmy agilní změnou. Co je podle vás nejčastější jako misunderstanding nebo nepochopení toho, co je to vlastně ta agilní změna? To, že je to vůbec změna. Jo. Já si myslím, že tam se trošku topí ty lidi v tom, co je vlastně cílem. A já tam vidím cíle dva. Jiný cíl to přináší vedení těch firem a jiný cíl to přináší těm zaměstnancům. A to je v pořádku. Je v pořádku, že takovou věc prodáváte, v uvozovkách prodáváte. Není to o tom, že těm lidem lžete, ale že je prostě potřebujete motivovat. Naprosto jiná věc motivuje vedení firmy, naprosto jiná věc motivuje, nevím, střední management a naprosto jiná věc motivuje ty lidi, kteří tam sedí a reálně pracují. Z mýho pohledu ta agilní transformace všem těmhle vrstvám přináší nějaký užitek, nějakou užitou hodnotu. Pro někoho, ale pro každou tu vrstvu je to něco jiného. Já to vidím tak, že těm zaměstnancům to umožňuje pracovat v nějakém nastavení, kde nejsou drcený prostě direktivním managementem. Můžou si sami rozhodovat jakoby o velký spoustě věcí, ten stupeň volnosti je obrovský. A na to nejsou samozřejmě zvyklí, jako prostě psychologicky nejsou dozrálí většina lidí, takže tam to jakoby znamená, že se bojí ty odpovědnosti, která s tím zároveň přichází? Bojí se, protože a jako divte se, že jo, v těch firmách je to tak, jako že prostě co pár let, tak to nějaká transformace, většinou je to spojený s odchodem, nuceným odchodem prostě nějakých lidí, kterým se vesele říká FTčka a teďka jako, že jo, když ta firma přijde a řekne, hele, budeme to dělat jinak, a teď nám jako věřte, my chceme, abyste ze sebe dali to nejlepší a říkejte, kde co nefunguje, jak to je. No jako člověk jako jednotlivec by byl jako v podstatě skoro padlej na hlavu, kdyby na první dobrou to začal ze sebe chrlit, protože vy to vychrlíte a oni pak řeknou, si stěžuješ, tak táhni, anebo děkuju, že jsi nám to řekl, teď optimalizujeme procesy a ty teď můžeš odejít, nazdar. Jo, takže je potřeba tady si jako rozmyslet, kde je ta střední cesta. No a tomu managementu, tomu vedení té firmy, ta transformace umožňuje mnohem flexibilně odpovídat na to, co si žádá prostředí. A to je teďka prostě úplně někde jinde, než bylo před 10 lety. A dostáváme se do bodu, kdy to budeme točit jako hodně rychle, tyhle iterace. A kdo bude mít firmu, která není schopná rychle reagovat na cokoliv, tak papá. Vy když jste ve Spořce, nechci říct začínal, ale byl nějakou dobu, tak jste otevřel kurz biologie korporátu. Je to tak? Co jste vlastně těm lidem jako říkal? Jste tady bakterie a zároveň budete žít v vzájemné symbioze. Jo. Tady musím říct, že vlastně Česká spořitelna byla moje první štace po tom, co jsem opustil akademický prostředí, což bylo z důvodu toho, že jsme čekali první dítě a vlastně v akademickém prostoru pro mě dál nebylo místo, pokud jsem chtěl živit rodinu. Takže to se přizpůsobil ta bakterie okolnímu prostředí. A to je mimochodem jako hezký, protože já možná tak jako úplně nepůsobím, ale vlastně jsem docela introvertní člověk, který nemá rád změny a pro mě, a tady v tom jsem se jako obrovsky posunul za těch 6-7 let. Ale byl jsem pro ty lidi autentický, protože když tam přijde prostě nějaký kravaťák s obrovským mandirintem, který jim vypráví o tom, že se potřebují změnit, tak mu to můžete věřit a nemusíte. Já když jsem tam těm lidem vyprávěl, co jsem dělal a jak jsem prostě přeskočil do úplně jiného vesmíru a snažím se tady nějak fungovat s tím, co umím a znám z dřívějška a učit se nové věci, tak to bylo uvěřitelné. A tahle ta autenticita je tady v tom hrozně důležitá. A zpátky k té otázce, tak tam jste se ptala, co jsem tam vlastně říkal. No, co to vlastně je biologie korporátu? Já chápu, že jste chtěl spojit ten svět korporátu a toho, co jste vlastně znal z té evoluční biologie? Jo, ten název, to je prostě jako rizí marketing, jsem přemýšlel, jak to nazvat, aby to nebylo jako jedno z mnoha desítek nebo stovek školení. Jak agilně řídit transformaci? No přesně, tak jsem tam vecpal tu biologii. Biologie korporátu mi přišla prostě taková dobrá. To je takový POCčko, v tom bych se moc nerejpal. O co šlo? Šlo o to, že když velká firma opravdu se rozhodne, že podstoupí tu transformaci,
tak musí provést správně ten change management a nějakým způsobem informovat ty lidi, co vlastně se bude dít a proč se to bude dít. A tady to je místo, kde vlastně valná část těch transformací troskotá po nějaký době, protože ty lidi to nepřijmou za svý. A nedá se říct, že je to a priori chyba. Jo? Prostě takový proč to furt nechápete? Ne, musíme hledat cesty, jak jim jakoby ukázat, kde to může pro ně mít nějaký přínos. A já jsem viděl, že těm lidem chybí důvěra v to a nějaký srozumitelný příklady, proč vlastně by konkrétně s tou agilitou měli začínat a co jim to přinese. Tak jsem vzal všechny věci, které mi přišly podobné z toho evolučního a řekněme prostě biologického prostředí, které jsou stejný s tou agilitou. Komunikace, zpětná vazba, takový to, jako, že čím blíž si ty lidi jsou v těch týmech, má to nějaký význam. Tam je spousta věcí, které jsou podobné. No, ta agilita je vlastně jako jenom destilovaná zkušenost, to je, kdybych otevřel učebnici evolučky a popsal tam pár kapitol, fakticky. A když těm lidem potom dáte jako zajímavý příklady toho, že vlastně agilní jsou naše buňky a jsou takhle agilní prostě už 1,5 miliardy let a ty bakterie to dělají od začátku, 4 miliardy let. Tak najednou jim ukážete na reálném příkladě, že to, co jim ta firma teďka podsouvá, může být součástí nějakého módního trendu a součástí nějakých domluv managementu a oni jsou jenom malý kolečko v tom stroji, ale zároveň jim říkáte, není to celý bullshit, není to nesmysl, protože ty principy reálně fungujou. Tady všude kolem nás i v nás. Já když to zase ale převedu teda na tu myšlenku těch bakterií nebo živých organismů, tak v podstatě i když na té bakteriální úrovni probíhá změna, která na venek vypadá symbioticky, tak přesně tak ale každá ta bakterie stejně sleduje svůj vlastní cíl. Je to tak? Ano i ne. Jako na první pohled je to tak, že zrovna bakterie jsou vzorovým příkladem organismů, který jsou prostě chápaný tak, že máte jednu buňku, která se stará sama o sebe a ostatní je úplně ukradený. Částečně to tak je, ale neplatí to tak úplně. Biologům dlouhou dobu trvalo prostě, než našli nástroje, jak se na ty bakterie dívat jako na společenstva. To je hrozně těžký. Jo. Vy máte prostě nějakou suspenzi, tam jsou prostě jako miliardy a miliardy jedinců. Tak vy to vnímáte jako celek. Měříte tam něco, blablabla, je to jako společenstvo. Nemáte metody, jak se zabývat jednotlivcem. Přesto jsme prostě později došli k tomu, že bakterie nejsou takový tupý stroje na rozmnožování a mají nějaký sociální život, mají nějaký sociální projevy. To, co dělají, se liší v závislosti na kontextu. Jsou schopní výborně komunikovat. Takhle okolo mě napadá prostě třeba, existuje něco, čemu se říká bioluminescence. To je, že ty zvířata svítí, třeba nějaký medúzy nebo něco takového. Je to právě díky bakteriím. Aby se rozsvítily ty bakterie, potřebují se domluvit. Jsou zaznamenaný případy, kdy prostě svítily plochy mořský, které byly o velikosti třeba Středočeského kraje. A tam na to máte obrovské množství buněk a oni se jako reálně domluvili v tu chvíli. Takže pak, když za mnou přijde prostě někdo a říká, ale my se tady nemůžeme domluvit, tak co? Proč? Když to dovedou tady ty tupý bakterie. No a co teda mají dělat ty chytrý lidi v těch chytrých firmách, aby byli tak chytrý jako ty tupý bakterie? No v první řadě musí vědět, co chtějí. To je jako základ všeho. Nemůžete tancovat a jako můžete neznat kroky, ale musíte mít aspoň vizi, kam jdete a držet trochu ten rám. Ty kroky se naučíte, ale nemůžete tam prostě bezvládně plout jak leklá ryba. Takže jsme zase u toho, že chybí ta vize zhora. Vize zhora, ale pak samozřejmě ono to jde dál. Jo. To se naškáluje přes ten management až na ty jednotlivý pracovníky. Každý člověk, který chodí do té práce a něco pro tu firmu dělá, tak by měl vědět, proč to dělá. A já tady v tom jako spatřuju světlo na konci tunelu, že vlastně, když to trochu přeženu, tak i uklízečka by se mohla začít ptát, proč mám dělat zrovna tohle. A někdo by jí na to měl být schopný odpovědět v té firmě. A tak dojdeme k tomu, že spousta věcí se vůbec dělat nemusí a budou se dělat jiný a ty budou přinášet užitek. V podstatě evoluce probíhá neustále. Svět jako kolem nás se neustále mění. Na druhou stranu, nejste pak vy vlastně v té firmě jako unavený z té změny? Nebo z těch změn? Ne, já nejsem unavený ze změn, já jsem vždycky unavený z lidí. Konkrétních jako lidí a těch interakcí, které s nima mám. Ale to je jako normální, takže ty změny jako takový, změna, to je jediná konstanta v našich životech. A to mě baví, když se takhle člověk rozhlídne po těch kurzech seberozvoje. Tak pár chytrých lidí už si toho všimlo a říkají to. A mají pravdu, jo. Prostě změna, to je jediná konstanta našich životů. To znamená nezaparkovat se jako v žádným jako velkým komfortu.
No jo, jako ano, je to tak, zase to nesmí přehánět, jo, což je vidět, když prostě třeba, nevím, chcete měnit tým, nemůžete jim každý týden říkat něco jiného, to jako nejde. Takže ta změna musí být udržitelná, musí to mít nějaký fáze, kdy prostě máte čas přechroustat to, co se děje novýho, vytvořit nějaký nový status quo, ale důležitý je nezůstat v něm moc dlouho, protože pak to jako už nikam nevede. Když jsme na začátku narazili na tu symbiózu, anebo sežer nebo budeš sežrán, jak poznám, kterou strategii mám kdy uplatnit? Jestli to vůbec jde poznat? Nebo je to o zkušenosti, nebo se prolínají vzájemně? Tady asi hodně záleží na tom, na jaké úrovni člověk tuhle otázku řeší. Já si myslím, že dobrou analogií tady je ten rodinný život, protože většina z nás ty děti má. Tak to vztáhnu tady přesto. Podívejte se, s lidma je to stejný jako s těma dětma. Na začátku je potřeba jasně nastavit pravidla, jasně říct, jakoby, co se chce, kam se jde, jaký je koridor. Ten stupeň volnosti je velmi malý a je tam vlastně jakoby ta direktiva, je tam ta síla, je tam, řekněme, nějaká ta konkurenční prostě složka, kdy prostě vy jasně tlačíte na to, co chcete a soupeříte s těma lidma o to, jestli jako vyhraje jejich názor nebo váš názor. Ideální je ale v čase tohleto umenčovat a rozkračovat se k té symbioze. To znamená nastavit to prostředí tak, jak já chci, jak já potřebuju, já jako jednotlivec, já jako firma. Tím poskytnete ostatním nějakou oporu. Oni se o to jako reálně můžou opřít. Jo? Prostě pro ty děti i pro ty zaměstnance je hrozně těžký, když neví, co po nich někdo chce. Ale ve chvíli, kdy mají ty jasný pravidla, tak oni si je zaběhají, začne se v tom fungovat. A pak ale musíte přeskočit do té symbiozy, kdy řeknete, nebo prostě jakoby působíte na ty děti a na ty lidi tak, řeknete OK, tak teďka už i vy můžete říkat, co chcete a co si myslíte, že bychom mohli a dáte jim možnost zpětně měnit některé tyhle nastavené pravidla. A pokud je to udělané opačně, jakože všichni jsou si rovní, všichni můžou hned všechno, tak já jsem jako nezažil nikde nic, že by to jako docela dobře fungovalo. Tím neříkám, že to není možný. Jo? V přírodě existuje všechno, tak určitě někde nějak někomu to funguje. Ale já jsem to ještě nezažil. Takže chceme říct v podstatě, prvně nastavte pravidla a pak dejte volnost se v rámci těch pravidel pohybovat a po určitý zkušenosti třeba některý z nich i změnit, když se ukážou jako už nefunkční. Jo, je to tak. A teďka se sami mě nikdo nepochopil blbě. Jo. Samozřejmě pokud máte nějaký startup, kde je 5 lidí a jsou to prostě jako kámoši na stejný úrovni, ano, oni se jako domluví. Ale pokud se něco řeší jako ve větším kolektivu, tak tam se ty lidi v životě nedomluví. Jako. A to i když se znají a mají vůli se domluvit. Tak kdyby to takhle fungovalo, tak nepotřebujete facilitátory. A pak už jsme u toho agilního řízení. Je to tak? Jak dokážete na začátku poznat, jestli ten tým nebo firma bude opravdu schopná se změnit, jestli tu transformaci, kterou teď spousta firm prostě provádí na digitální firmy nebo paperless firmy, snaží se automatizovat procesy, snaží se digitalizovat všechno, co jde, do toho vlastně obměňují i ty týmy, jestli to dokážou přežít? No já to jako nepoznám, ale stejně tak to nepoznám, jako zase analogie s těma dětma. Teďka řešíme prostě 6letá dcera v Zušce, na co bude hrát. Já to jako fakt nevím, já to nepoznám, jestli bude lepší tady na to nebo tady na to, ale zajímá mě její postoj, co chce. A když mi řekne, že chce prostě hrát na violončelo a za půl roku přijde, jakože nechce, tak to je špatně, tak to budu, prostě to mi to na poprvé neřekla dobře, takže já se snažím z těch lidí vždycky vydolovat, co chtějí, ale co opravdu chtějí. A nejenom, co si myslí, že chtějí. A tady na tom se pak dá jako stavět nějaká další úvaha, jakoby co dělat dál. Teď se mi teda navedl k otázce, jak doopravdy poznám, co ty lidi chcou, a ne, co mi říkají, že si myslím, že chci slyšet. Jasně. No já nevím, podle mě je to docela jednoduchý. Za prvý smiřte se s tím, že ty lidi to sami neví, co chtějí. Velmi často je to tak, že oni sami... Jste řekl, že to je jednoduchý. A to jako je v přímém rozporu světou, že ty lidi neví, co chtějí. Jo, ale jakože mě to žíly netrhá, protože já vím, že je to normální. Já vím, že prostě když bychom se třeba prostě, dejme tomu, že my dva bychom se o něčem bavili, tak já k tomu a priori přistoupím, že třeba nevíte, co chcete a jako pro mě je to normální. A když tady z vás teďka nic nevytáhnu, tak prostě nepřijdu domů a nebudu tam fňukat, jakože ty prostě nic jsem z ní nedostal, je úplně... No jo. Tak takhle ne, prostě stačí jako vybudit tu diskuzi, dát těm lidem prostor, aby o tom začali sami přemýšlet. Spousta lidí to má fakt jako za dveřma hnedka to, co chce. Někde se musí kutat trochu díl. A tohle má jako vlastně dvě pozitiva. Za prvý, když to ty lidi ví, hned na to můžeme vyšívat. Když to ty lidi neví,
tak jim to poprvé někdo kopne tak, aby o tom začali přemýšlet a ujasnili si, co vlastně chtějí, co potřebují, jaký jsou jejich priority, přání, potřeby. A aby si to zvědomili. To je jako první krok a pak už se dá jet dál. Když se firma nedokáže změnit, co se pak reálně s ní děje? Uvnitř té firmy i navenek. Navenek to asi vidíme, pokles tržeb, produkty, služby se neprodávají. Co se děje uvnitř z pohledu biologie? A biologie korporátu, tak, aby byla přesná. No já nevím, tohle je taková otázka, na kterou asi nevím úplně, jak bych odpověděl. Ono prostě záleží, jako, co je to za firmu, jaký jsou tam lidi. Vždycky je to o lidech. Jo. Takže v té firmě se v porovnání s předchozím stavem se tam neděje nic novýho, nic hroznýho. Otázka je, jak ta firma na tom bude prostě za rok, za 2, za 3. Takže jako ono se nic strašného neděje. Ale to je jako když vám někdo řekne, že máte rakovinu a my vám ji můžeme vyléčit, jo, můžeme. Ale vy nic neděláte a nejdete na tu operaci a nenecháte si to vytáhnout. Tak asi tak, no. Nic se neděje. A vy, když školíte agilní řízení, tak také máte téma, že velké transformace obvykle doprovází velké vymírání. No to jako... Co to znamená v reálu? No to znamená v reálu. Tohle je zrovna braní z toho kurzu SEDu, že jo? Tam já jsem se tam snažil předestřít takhle. Invence byla ukázat lidem, že se vlastně nemusí se těch transformací bát, když pochopí jejich princip a nějak si jakoby najdou svoje místo tady v tom. Když to totiž lidi neřeší, tak velká část lidí má z těch transformací takovou hrůzu, že se celý jako zablokujou, schovají se prostě jako do 10 různých pouzder a pak už s nimi nic neuděláte. A výsledkem je to jako, že nefungujou, jsou propouštěný nebo odcházejí a tak. A jedna z těch metafor, který jsem tam používal, bylo, že v přírodě je to vždycky tak, že když dojde k nějaký jako obrovský změně a transformaci, tak to většina těch žijících jedinců, občas teda i těch druhů, jako prostě nedá. Jako třeba kyslík, který dneska dejcháme, tak kdysi dávno nebyl samozřejmý. A ve chvíli, kdy jako významně vzrostla úroveň jeho saturace v atmosféře, tak velká část tehdy existujícího života vymřela. A ty anaerobní prostě chcíply. No, jako v podstatě jo, pokud nebyli dobře schovaný. No a teďka, jako to je strašný, ale ty, co zůstali, tak si vyvinuli mechanismy. Díky nimž potom byly vlastně díky kyslíku, řekněme prostě třeba 15krát, 30krát efektivnější, co se týče metabolismu. Takže vždycky je to něco za něco. A teďka, ta metafora není o tom, že my jsme jako ty tenkrát dinosauři nebo ty tenkrát nějaký bakterie. My nemusíme umřít. Jo, jde jenom o to, jestli jako odejdeme z nějaký hry a vstoupíme do nějaký jiný. To znamená, jestli se naučíme využívat pro získávání energie pálení kyslíku. Každá inovace, každá transformace přinese nějaké nové možnosti. To je prostě povaha, to je hlavní rys té transformace. To není jako samoučelná změna, která vede něco někam do kopru. Je tam nějaký rys, který otevře nový dveře, nový ekologický niky a vy je můžete začít těžit. Pokud nejste naladěná nebo prostě zatím nejste jako vycvičená pro to, abyste tady z toho těžila, tak můžete umřít, což tady může znamenat prostě, že nevím, bude vám trvat díl, než se to naučíte, odejdete z té firmy, půjdete do jiný, no tak prostě nebudu dělat účetní tady v té firmě, budu radši prodávat někde rohlíky, ale budu spokojený. Jo, takže těch chce se tam jako mnoho, ale vždycky ty transformace se dělají kvůli tomu, abychom otevřeli nějaký nový dveře a začali těžit prostě nový nerosty. Tvrdí evoluční biolog a agilní coach Josef Hlecký. Díky, že jste přišel do studia a přiblížili jsme fungování korporátu na biologických základech. Někdy naslyšenou. Díky za pozvání, naschle. A vy všichni sledujte samozřejmě podcast CEO na ostří nože, sledujte náš web www.kogikon.cz, LinkedInový profil, no a to nejdůležitější, odebírejte tento podcast buď to na Spotify, na Apple nebo na Google. Od mikrofonu se loučí Iva Karhanová.